Ahoj všichni, máme tu moje nové video a dneska to bude zase z Hard Setting Tales, co jiného na tomto kanále můžete čekat. No a dneska to bude po celkem dlouhé době, omlouvám se vám, nebylo moc času, byla škola, všechno tohle, tak jako nebylo prostě tolik času, takže se vám moc omlouvám, ale jsem tu zpět, to je hlavní. Celkem hodně novinek se stalo, jakož vidíte tady, můj nový koník, jo, nádherný, no. Já vím, já jsem se ho strašně moc přála, jo, neptejte se mi, proč jedu bez sedla, nechápu, je to nějaký bug, ale jako nevidím to jenom, já už mi lidi píšou, že jako, jako samozřejmě anglicky, proč nemáš sedlo, ty máš VIP, přitom já prostě VIP nemám, jo, chápeš, možná budu mít, ale tak to se uvidí. Prostě se to uvidí a No a já teda bych vám dneska chtěla ukázat zase další novinky a nějaké jakože prostě nové věci, které se změnily, aby jako jsme byli v obraze, jak se říká. A jako si řeknete, co se ti to sakra stalo, holka? Jo, čau, holka. Čau. Jo, jo. Čauky. No prostě, co se ti to sakramenta stalo? Jo, prostě. Koupila jsem si nový tílko. Nový rajtky ty jste taky neviděli, myslím. Křídla ty jste možná viděli. Asi jo, ty jo, podle mě. Ale pokud ne, teda mám křídla. A tady toho koně, toho jste určitě neviděli, toho jsem dostala včera. Jako jsem se otevřela včera, pak tady mám ještě nějaký a ty si teďka ukážeme, takže tak. Tady ty moc dobře vy všichni znáte, ty já vám ukazovat nemusím. Všechny tyhle ty koně vy perfektně znáte. A víte, že je mám. Takže ty asi nestojí za to, abych vám je ukazovala. Ale jdeme se přesunout nad těma, který jste neviděli. Nevím, jestli jste viděli Montyho, to nevím, jo? Já fakt nemám přehled, koho jste viděli a koho ne. Takže snad teda jste ho neviděli a jo. Montyka už jsem teda měla, pak jsem ho prodala a teď ho mám zase znovu, takže... Takže tak, no, je mi to jedno. Pak je tady Koko, vím, že prostě tady ten koně je úplně obyčejný, mě to nevadí, prostě mě to nevadí. Já jsem divná, ale já je prostě chci mít. A když už nevím, prostě když už mám pomalu všechny koně, které se dají vůbec chytit, tak prostě jsem musela mít jeho, takže ho mám. Ale dál tu mám Michelle, to je prostě, to jste taky snad viděli, nebo ne, nebo jo, nebo ne. Karol tu jste asi taky viděli, doufám. Diabla toho jste na 100% neviděli, toho jsem dostala tak před týdnem. A tamto video je vydaný před měsícem, tada, Takže ten taky nádherný, moc pěkný. Clarissa, to jste teďka viděli, jo, jmenuje se prostě Clarissa, moc se mi to jméno líbí a přijím je takový zajímavý. Dál tu máme Kisten BB, nevím, proč jsem ji tak jmenovala, ale jmenuje se prostě Kisten BB. Jo, takováhle zase to základně, ale já prostě musím mít všechny, takže všechny tady se dají teďka chytit. Tak já se mít ještě nemůžu, protože nejsem v 25. levelu, ani nemám VIP. Možná v budoucnu. No ale každopádně. Řeknu vám to, že mám 0 diamantů. Důvody. Viděli jste moje zvíře vůbec? Já nevím. Mám medvídka, když byste ho ještě neviděli. Ale já se fakt neorientuju v tom, jestli jsem vydala to video v jakou dobu prostě. Nevím, ale tady toho medvídka už mám aspoň tak, no možná tak měsíc, ani možná tak půl měsíce, já fakt nevím.
ale prostě, kdybyste ještě neviděli, tada, mám medvídka, hned po tom videu se budu podívat na ty videa. A prostě omlouvám se vám, pokud už jste ho viděli, ale tak já prostě nevím. Jeden a mám 0 diamantů z důvodu toho prostě, jak jsem mluvila o tom, že tady jejda, pane bože, mě to fakt nebaví, tady nic není, tady prostě, tak jakože, tohleto, tady já si plním a stojí to diamanty, stojí to takhle diamanty, počkejte, stojí to, teď už jenom jeden diamant, ach tak, lidičkové, pane bože, no tak ok, tak teď už to stojí jenom jeden, ale teď předtím to stálo snad 7, tak to je trošku fail, no dobře, stojí to jenom jeden zatím, ale pak ono, jak to děláte jako víckrát, a já už mám 0 diamantů, protože jsem to vypotřebovala, ještě lidičkové, 5 úkolů a budeme mít tady toho koníka Noutyš, snad se to tak čte, doufám, že mě tady někdo jako nezavraždí za to, že jsem to přečetla špatně a že se to čte nějak Noutyš, ale já si myslím, že to čte Noutyš, ale nevím, to jistě, musím prostě plnit úkoly, kdo by nevěděl jak na to a kdo by s tím potřeboval nějakým způsobem pomoct, prosím pěkně. Jednoduše, vy když jste na začátku chtěli byste získat tady toho koně, máte třeba hodně diamantů, klikněte na tohleto a tady vždycky máte třeba, když tam máte 5, tak to znamená, že tomu zvířeti, musíte mít k tomu zvířátko, musíte dát 5. level, takže mu dáte 5. level, ty levely, jak jsem říkala, na něj kliknete tady a to asi víte, jak se to dělá, ale prostě a jsme tam. A musíte to splnit ten 5. level, pak na to znovu kliknete, ono se vám tam musíte dát nějak to zvíře do nějaký tý kolejky, já to nechápu, do nějaký tý prostě koleje a pak najednou prostě už se otevřete nějakou truhlu, ve který máte vždycky nějaký věci, nebo jednu věc. A prostě takhle to chodí, pak máte 6 z 10 a já nevím, 1 z 10, já nevím, jak se na tom bije prostě, ale já potřebuju, opravdu fakt potřebuju diamanty, protože pokud je nezískám, tak jako, dobrý, já jsem v hajzu, jak se dá říct. Já teďka mám prostě těch 0, protože prostě, já nevím, protože se mi prostě vyplýtvalo, chápeme se. A já teďka teda stopnu tady to video a pak se vám ozvu, až tady ta reklama skončí. Takže tak. Tak, končí to a my jdeme na to, co tam máme. Tohle, ok, to zrovna úplně nepotřebuju, ok, tak jako, já se to ale čekala bych lepší věci, dobře. Tady to video myslím si, že za chvilku skončí, protože zase je extrémně dlouhý. A jo, jinak, já mám všechny ráře koně, které se dají chytit, jakože, jo, i nějaký, jako, který se nedají chytit, ale jinak mám všechny ráře koně, které se dají chytit. Já už fakt nevím, jaký mám chytat, když mám ještě 2 volné stáje rare a nechci je prodávat. Kdyby náhodou prostě, protože mě pak nejdu zase koupit. Já mám 91 tisíc, ale mě pak nejdu koupit, protože už mám maximum stáje a to mám asi 20 těch stájí, jo, takže to není moc hodně na to, že někdo jich má 50, já nevím, tamhle ile, 50 a já tady jako s tím mám jíma 20, a už to prostě nejde. Někdo jich má 50 a jde mu to pořád. Já nevím, co mám dělat, takže já nemůžu kupovat stáje, jinak já bych už si koupila ještě miliony tady těch, nechápu, něco. Počkej, řeknu vám to hned, abych se ho tady opravila.
Somon. Asi se to čte komon, já nevím, prostě tady toto somon, komon, tak to já bych si jich nakoupil těch stájí hromady a prostě jo, dneska možná přijde kamarádka, takže můžete čekat další video, ale jenom možná, negarantuju vám to na 100%, na 90% má přijít na bruslení k nám na rybník a pak ještě jako, že by tady byla prostě něco bychom spolu dělali, to co děláme každou chvilku na můj TikTok bychom tradovali, že jo, natáče s řasokoulema, ano, už mám řasokoule, vím, že jsem o tom mluvila, asi tu s nima nebudu natáčet, koukněte se na můj TikTok, já teďka nevím, jak se to jmenuju, asi vám to napíšu do popisku, takže se tam teďka mrkněte a tam natáčím se řasokoulema, takže se tam můžete kouknout. A má to 11 minut, takže já už se s váma nejspíš a jistě rozloučím, protože nechci, aby toto video zase bylo půlhodinové, jako to známo u mě, že? Dobrý, no. Takže já to pomaličku ukončím. Něco tady to dělám. Takže mějte se krásně a u dalšího videa zase čau.